Do parkouru se nám může připravit Renata Koumistrová a Edmond. Na opracovišti potom Adéla Lipínková, Viktorie Šuštěnová a Nikola Matíková. Takže dostáváme informaci, že Viktorie Šuštěnová bude startovat až na konci startovního kola, protože se chvíli dojela. Takže připraví se Adéla Lipínková, Nikola Matíková a Ruska Jíková. Anička Zemanová a Pratiboj nám předvedli čistý parkour. Jejich čas byl 50, 20, 56.